Karlovarský kraj rozdává dotace na nové kotle v rodinných domech. Pro zájemce, především z řad občanů, byla ve čtvrtek 11. února 2016 připravena beseda v kulturním centru La Rytma, kde pracovníci z krajského úřadu dopodrobna vysvětlili, jak a kdo může o takzvanou kotlíkovou dotaci žádat. Seminář pořádalo Sdružení Ašsko ve spolupráci s Karlovarským krajem, s odborem investic a grantových schémat. Byl hlavně uspořádán proto, aby jsme ty informace donesli lidem trošku blíž a aby měli možnost se osobně zeptat těch nejfundovanějších lidí na to, co je ke kotlíkovým dotacím zajímá. O dotaci na výměnu zdroje tepla může žádat fyzická osoba vlastnící rodinný dům s maximálně 3 byty. Dům musí být vytápěn kotlem na tuhá paliva. Na výměnu kotlů, díky které se sníží koncentrace škodlivin v ovzduší, je pro náš kraj vyčleněno 63 milionů korun. Dotaci ve výši 70 až 85% z maximální částky 150 tisíc korun bude možné získat na výměnu starého kotle na pevná paliva za jiný, ekologičtější zdroj vytápění, tedy na nový kotel na tuhá paliva, plynový kondenzační kotel či tepelné čerpadlo. V případě, že budou podávat žádost a potřebovali by nějakou informaci, tak se můžou obrátit buď přímo na Karlovarský kraj, odbor investic a grantový schémat a případně na paní Zichovou z Městského úřadu v Aši a nebo na Danielu Němcovou, která je zaměstnankyní Sdružení Ašska. Tyto osoby jim podají informace a určitě jim pomůžou jak s vyplněním žádosti, tak s ostatníma věcmi potřebnýma podání žádosti.